Zástupci radnice Prahy 8 slavnostně spustili provoz obnovené fontány na náměstí u metra C Ládví. Historická fontána z 80. let tak opět tryská vodu po dlouhých 30 letech. Bylo velmi složité nejdřív najít vlastníka, protože se k 30 let schátralé fontáně nikdo nehlásil. Pak bylo důležité sehnat všechna povolení, což bylo taky velmi složité, složitější než třeba i u běžného rodinného domu. Ale díky realizačnímu týmu a i společnosti Penis jsme nakonec teda vše získali a začali realizovat. Na opravě kašny radnice spolupracovala se sousedním obchodním řetězcem, který se na opravě finančně podílel. Obecně pak rekonstrukce zahrnovala kompletní vyčištění, obnovení žulového pláště a zapracování nové technologie. Funguje to tak, že veškerá voda, která tady vidíte těma přepadama, odchází dolů do přelivní nádrže. Přelivná nádrž se musela vařit na místě, ta je čtyřkubíková, protože ty vody se tam vrací spoustu. A výtlak je skoro 50 kubíků, možná 60. Takže aby se to stačilo vrátit, je to do nádrže, tam je dopouštění vody, hlídání hladiny a odsaď čerpadla to tlačí do trysek, který tady vidíte. Radnice nově opravenou kašnu pojmenovala po architektu Viktoru Tučkovi, který je nejen autorem kašny, ale stojí i za vzhledem přilehlého sídliště. Autorem nynější podoby fontány je jeho syn Viktor Tuček mladší, který původní vzhled vodní atrakce zachoval. Samozřejmě je to trošku poplatné té době, kdy to vzniká. Jo. Dneska už bych takovouhle jako masivní věc asi nenavrhoval. Ty tvary těch kvádrů trochu evokují i vlastně koncepci těch velikých domů tady na sídlišti, ty vnitrobloky a ty kvádry. Co říkáte na to, že teda po 30 letech zase jede, že zase tryská vodu funguje? No tak já jsem za to moc rád, hlavně si myslím, co je důležitý, že to oživí tady ten prostor. To sídliště je urbanisticky i architektonicky velmi cenné, tak proto jsme si říkali, že tento vodní prvek by zde měl být zachován a myslím, že to většina občanů ocení. Vedení radnice bude pokračovat v obnově vodních prvků a uměleckých děl na sídlišti Ďáblice. Zaměřit se má především na obnovu cenných plastik. Kristýna Svobodová, Televize Praha.